Tak čau lidi, já vás zase zdravím u našeho prvního let's play ze hry Amnesia, já jsem tady s kamarádem. Čau, já taky natáčím. A asi jsem trošku tak posraný, jenom koukám na ten nápis. Takže 3, pustíme se do toho, jo? Tak jo, 3, tak 2, 1, teď. Start. tam byl nějaký hezký baráček. No, to se bojím. Mami. Loading. Mami, nechceš to jít hrát místo mě? To by byla prdel. Pořád loading, loading, loading. Loading. A už tam jsem. Ty vole. Tam ležím na podlaze. Jo, a jo. Co to je? Se to úplně klepe. Míra tvého zdravého rozumu je na nebezpečné nízké úrovni, drž se na světle. Jo, budeš mi to číst, jo, protože já to nemám v češtině. Já v angličtině. Co to je za hudbu? Taková divná hry. Stávej, dělej, zvedni se. Jo, zvednul jsem se. Teď ležím tady na zemi, úplně se to hrozně hejbe, ty vole. Fuj. Máme dopis. Si musím nastavit nižší tu myš. Že on tady něco vypil a něco se mu asi posralo. Skříň, hele, skříň, tam bude zombík, já už to vidím. Kde je skříň? Je tady. Halo, nikdo tam není. Hele, oblečení. To je hrozný, hej, taky si to hejbe úplně hrozně. Pomalu, že jo? No. Je taky. Na pianu nic není a to radši zkusím tohle. Čekaj, zkusíme otevřít ty dveře, jestli jdou, nebo... Jo, jdou. Jdou, prčo. Co tam je? On nemá ani lucernu. Tam jsou otevřený dveře nějaký. A jo. Ty vole. Hej, ten rytíř se mi nelíbí. Rytíři. Teď se mi něco zapsalo. Co to tam píše? A píše to... nějaký notes. No, že on jako pil... Úplně je mu nějak... Ježišmarja. Ty vole, oni se zabouchli. Jo. Hej, vidíš ale jaká je tma. Co to tam je? Jdeš do těch dveří? Jo, ale úplně já nic nevidím. Tam nic není, nebo já nevím. Tam nic není vidět. Co tam je? Nic, hej, já vůbec nic nevidím. Ty vole. Já jdu tam dál a tady se něco hejbe na zemi. Hej, našel jsem ten Laudan. Já taky. Jestli to je ono, ale už vidím líp. Teď potřebuju židli, abych to rozrazil. Tak. Kde mám vzít židli? Tam zase v tom pokoji. Joha, to musím dát zpátky do toho pokoje, jo? Jo. Ježišmarja, zombík! Kde? Když se bereš ten Laudan. Fakt? Jo. A kde? Ale už se mi to hejbe normálně. Jak musíš to rozrazit tou židlí. No. No, rozraž to a vem to a potom se otoč. Ty vole, jo. A bude tam, jo. No. Ty píčo. To se bojím. Ty vole. Ty vole. Už běží, hej. Zmrde, vypadni. Ne, on zmizí potom. Ty vole, už jsem se skácel na zem. Ty se skácel na zem. Mami. Ty vole. Jo, ale ještě v pohodě. A hejbe se to už normálně? No, moc ne. Hej, lucerna! Mám lucernu. Jo. Kde je ten klíč? Ten klíč, tam musíš otevřít ty dřevěný dveře, ty velký. No. A jít dovnitř, jo? No. Já jsem našel lucernu, tam je taková bedna a v ty je lucerna. No, po ně se hrozně hejbeme. Bedna, jo? Jo, taková tam je. Taková. Je tady dole malinká, že jo, taková. Klíč! Aha, to jsou knížky. Je tady, ty vole, není celou dobu čumí. Sebral jsem klíč. A kde je klíč? Tam po tom žebříku musíš. A F-kem rozsvítíš lucernu. Ty vole. Jo. Já radši vezmu ten
Já potřebuju něco na mozek, proto se tak debilně hejbu. Ty vole, ty to mrtvý prase. Hele, ruka. A jdem někam pryč. Tady není nikde klíč. Je, musíš po žebříku a vlevo je taková obrovská truhla. Jo, dobrý, už jsem ní. Otevřeš to. Co mám zase loading? Aha, No a teď musíš... tam do těch dveří to odemknout. No. Já už vím, jak se to dělá. No. Ty vole, já jsem se lekl zombíka. To jo. Takový drama. Možná bude natáčet s webkou. Počkej, jak se vlastně ten bere ten klíč? Musíš dát tab a musíš jakoby na něj dát myš a těma dvouma tlačítkama. To jsem. No teď jo? To mačkám jo, dobrý. Open. Loading. Dobr. Co je? Tady je poklop a u toho je dopis. Páčidlo. Mě můžeš flákat zombíka. Ty vole, fuj, tady jsou mrtvoly. Jo. Jo, už by to fakt chtělo nějaký lauda nebo něco na ten mozek, protože to je hrozný. Mně se to furt načítá. Ježišimarja. Fuj. Je tam co? Ne. Ježiši Kriste. Hele, dopis. A co tam bylo napsaný? Já to mám právě že v angličtině. No, zvedni se. Kde myslíš? Ty vole. Jak jsem otevřen ten poklop a taky mrtvoly tam. Zvedni se. To je debil. Jo, dobrý. Jako mám skočit dolů? No a vem to páčidlo. Ty vole! Ty jsi debil, proč mi to neřekl? Hej, tady je ten zombík. Já jsem A se tam je, lek. hej, pod tím je ten laudan a ten si vem. Tak pojď, teď jdem ještě Ty nahoru. jdem tak, ten klap toho čuráka, ty vole. Kam mám teď jít, jako? Musíš si poskládat z těch sudů a z tohohle schody. Jako nahoru, jo? No. Ty Hej, vole. dobře, pojď. On neumí vyskáčet, on nevyskočí. Dobrý, lucerna je plná. Když tak tam vidíš, že tam je rozporcovaný zombík. Ne, já nechci ten Dvě ty lidi na sobě. A jo, ten zombík tady. Počkej, čím se to rotuje? Počkej, já si tady ještě musím nějak... Jo, dobrý, už vím, čím se to rotuje. Když držíš R a hejbeš myší, tak ono to rotuje. Tak. A my se musíme nějak dostat ven. A jo, já nemám žádná křesadla. Křesadla, to je hrozný. Já nemůžu furt vyskočit. No, já taky ne, já to musím postavit tady, víš. Tak. Ne, já už vidím, jak to spadne. To říkám. Ty vole. Ty vole. Aha, hej tadíku. No. Když vypreš nahrávání, to jsi úplně naspírovaný. A já na to seru, to natočím potom. Ale jdem to hrát, protože to je fakt Já ještě natáčím, jo, takže... OK, já to nenatáčím, já to mám menší lajky, protože já mám za Play Fraps a Bandit sam, že? Takže my se tady snažíme dostat odsud. Jo. Ty vole, tady furt skáču po těch vole kýblech, vole, co to je ze zelim, vole. Dělej vyskoč na toho típka, pak, hej, jo, já už tam budu, jen posunu Já ten. nemůžu furt vyskočit. Jo, ne, hej, ten Daniel, on to je fakt debil. Ty hraješ za to Daniela, že jo, nějakýho? Jo. Jakýho skurvěsina, nebo kdo to je? Ne, ono to spadlo. Boj, dobře, jo. Teď jsem si udělal schody a z těch se vždycky sklouznu. Jo, ne, to pode mnou podjel, ten... Jo, mám to. Jak jsi to udělal? Nejdřív dal jsem sud, na ten se vyskočil a tam je ještě bedna a sud. Tak tu bednu jsem dal před ten sud a ten sud na to bednu. A něco jsem si zapsal.
zase to samý. Ne, aha, jo, tímhle se. To už bych normálně dělal pohyby jako v reálu, ty vole. Že bych to prostě Zombík! Zombík tady je. Jo? Jo, ten grunt. Já víš, když jsem se zavřel, jsem poklop. Tam, Jako když vyskočíš, jo, tak tam je. no ono, tam je taková obrovská místnost, tam půjdeš a on bude jen záběrek, rozhráží dveře. To nejde. Takže já se lidi s vámi dneska rozloučím a příště. Takže čus.